Jak se jmenuješ, chlapče? Tomas. Tomas Angelo, pane. Frank říkal, že máš problémy. Ano, pane. Rozmlátili mi taxíka na hadry. Morelovi grázlíci po něm šli, protože nám jednou pomohl. Ten taxík je tvoje živobytí? Ano, pane. Cítím za to jistou zodpovědnost. Takže ti nabídnu malou půjčku, aby ses ten taxík mohl opravit. Cením si toho, pane, ale nestojím o milodary. Co tady pak děláme? Chci dostat ty šmejdy, co mi zprasili taxíka. Slyšel jsi to, Franku? Ten chlapec po mně chce svolení k bitce. Ano, slyšel. Tak dobrá, Tommy Angel. Všechny Morelovy gorily se poflakují v jeho baru. Ty víš, kde Paulí. Jasně, šéfe. Výborně, tak můžeš jet s Tomem. Hned vedle baru mají parkoviště. Pár těch plechovek rozmačte. Ať si Morello uvědomí, že tvrdě pracující hochy v mojí čtvrti nikdo být nebude. Díky, pane Salieri. Nesklamu vás. A Tome, až se vrátíš, promluvíme si o tvojí budoucnosti. Nikdo jiný tě tu nezná. Tak dávej bacha. Jasný? Jasný. Už je šéf hotovej? Ne, ještě si tu chvíli posedíš. Kdo je ten novej? Nějaký drožďář. Louis, Kie. Ten taxikář, vzpomínáš? Jsi. Předávání nenávidím. Nuda jako prase. Když šéf řekne, že na výběr nejsi připravený, co naděláš? Já prostě nechápu, co má se mnou za problém. Co myslíš, že bych měl? Mě by ses asi ptát neměl, Karlo. Dobrou odpověď ti nedám. Hele, už musím jít do prdele. Fajn, pojď tudy. Nejdřív tě vezmu k vinnýmu. Na mele dost sraček, ale Frank s Donem se s ním znají od jak živa. Co dělá? Chodíme za ním, když nás čeká nějaká těžká práce. Vždycky nás pěkně vybaví na případný trable. A my za jeho prachy. Ale už musíme jet. Cesta zpátky bude dlouhá. Když budeš chtít pokračovat, můžeme se sejít mimo město. Někde mimo pozornost. To by bylo fajn. Když jsme ráno přijížděli, viděli jsme cajty na každém rohu. Buongiorno, Vincenzo! Čau, Pauli. Jo, ta bude zpívat. Tak koho tu máš? Vinný, tohle je Tommy Angelo. Děláme spolu takovou prácičku. No dobře, dobře. Potřebujete pistole nebo pušku? Ne, chceme jenom odepsat pár autáků. Jo, tak to bych tu něco měl. Tohle je čistá klasika. A kdyby to nestačilo, mám tu ještě nějaký koktejly. Ajajaj. Ale s tím bacha, hoši. Ať si nepřipálíte chloupky. Rád tě poznávám, Tome. Dej mi vědět, kdyby ti Paulí dělal těžkosti. Trochu ho srovnám. Ralf je v garáži. Je to úplný magor. Ale s autama to opravdu umí. Fakt nechápu, jak to ten pitomec dělá. Ale říkám ti, že s rukama v motoru je jako kouzelník. Hej, mistři! Vytáhni si hlavu z prdele! Co to kurva, Paulí? Nemůžeš se sem takhle krást. Promiň, Ralfe, dělám si jenom prdel. Vidím, že pořád kuláš, takže tu teď máme 2 kriply. To ani hovno. Jasný, Ralfe.
Jasně, Paulí. Tommy Angelo. Těší mě. Jak jsem říkal, Ralf je trochu cáklej. Ale když mu dovalíš kradený auto, udělá z něj tvoje. Máme s Tomem nějakou prácičku a potřebujeme káru. Co tuhle, Paulí? Není to žádnej hot rod, ale po městě pojede. Bezva, tak jedem. Budeš řídit. A ne, že se tu příště budeš zase flákat. Jednou ti přeříznu brzdový lanka, kreténe. Netuším, o co se Ralf s touhle károu snaží. Chci ti ukázat, o čem ten skvělý život je. A ty teď musíš řídit něco, co si před 20 lety mohla koupit moje máma. Jak Ralfa znám, tak jí to možná čmajznul ze dvora. Auťák je dobrý. Aspoň trochu změna od taxíku. Nehraj si na slušňáka, vždyť je to plechovka. Takže... Na tom nákladáku to byla whisky? Jo, novej dodavatel. Vy s tím kšeftujete za dne? Normálně ne, ale tohle byla jejich první dodávka. A policajti nepůjdou jen tak čmuchat na naše území. Morello, což je ten chlap, co mu vypálí škáry, má u sboru víc kámošů než my. Ale bude to v cajku, dokud budeme opatrní a pohlídáme si záda. Ta kanadská whisky, co nám přišla, kdybys chtěl lahvinku, tak si řekni, pro naše lidi máme malou zásobu. No já za stolik nepiju. Dřív jsem většinou chlastal domácí gin, ale teď už moc ne. Není to nic extra. Teď už ale není nutný z chlastu oslepnout. U nás si čuchneš ke kvalitnímu zboží. To je fajn. Díky. Nejde jenom o ten chlást, co dodáváme, Tome, ale taky kam ho dodáváme. Ty holky, co tam mají. Nejlepší stoly, nejlepší jídlo, nejlepší buchty. To je, pane, život. Teď chci hlavně zprasit den těm šmejdům, co ho zprasili mě. Jasně, jasně. A kromě toho, člověk by mohl skončit v pěkným průseru. To mluvíš o průseru, když se chystáš podpálit Morellovi parkoviště? Mám tě tu jako posilu, takže v cajku. Kdyby se něco posralo, hlavně jim neukazuj ksicht. A kdyby jo, nalož jim tolik, aby na tebe zapomněli. Teď už jsme na Morellově půdě. Takže je nějaká hranice mezi jeho a Salieriho ulicema? Ne tak docela. Pořád se to trochu mění, ale obecně máme pod palcem Malou Itálii a jeho lidi zase North Park. A ještě kousek dál. Když se odstneš na špatném chodníku, ve špatný čtvrti, hned poznáš, že bys měl táhnout někam do prdele. Ucítíš to poznání dřív, než na tebe vůbec začnou nevraživě civět. Fajn, už tam budem. Morellovi gorily tlachaj a hulej vpředu. Káry pak mají vzadu. Jsou líní jako prase. Nějakou gorilu nechají hlídat, ale to je vždycky nějaký hňup. Tak pojď, tudy. Musíš se tam vblížit a rozmlátit ty káry. Dát jim jasný vzkaz. Jasně. Co budeš dělat ty? Koukat, jestli tě zastřelej. Takže pěkně tiše. Víš snad, co znamená tiše, ne? Jo, přesně tak. Ale na to má svoje lidi. Ale neboj, jednou se dočkáš. Když nebudeš vystrkovat hlavu,
Nemá ti kdo ustřelit. Vlez tu bránu a vylezím na střechu. Já toho jejich opičáka zabavím, dokud se mu neblížíš dozad. V rozptylování jsem dobrý. Prakticky nejlepší. To ne, ale šéf ve městě nasral spoustu lidí. Takže je opatrný. Hej, co to kurva děláš? Co tím jako myslíš? No co říkám? Co tady vzadu do hajzlu děláš? Co si zač? Chlap, co nemá tušení, který idiot tě sem poslal. Dino! Jak se to dělá? Máš to v ruce. Tak teď na ty káry. Popadni pálku a... Kára tě fakt dost nasrala, co? Tohle už nikdo nerozjede. Sakra! Hej, pariotikáry! Pošli ho k zemi, Tome! Ty snad toužíš po smrti? Prdele! Jak se to dělá? Máš to v ruce, tak to nedělej. Ještě se ukážou další. Mrskni tam molotov, ať to plápolá. Vezmi flašku, zapalí a hoď. Jednoduchý. Jako profík. Tohle Morelovi lidi museli slyšet. Padáme. Můžeme si vzít Dinovu káru. Jak víš, že je to Dinova kára? Kdybych tě nesnášel a ty jsi měl dobrou káru, taky bych věděl, kde ji schovávat. Vážení o hořících vozidlech a střelbě v North Parku. Je to komplex od Morela. Pošlete tam správný lidi. Rozraz tu bránu. Musíme zmizet, než se ukážou Poldové. Střílej po nás. Nechte je ujet. Jeď? Tak jeďte se vy, šmejdi! Zavedli ulici, pronásledují ho. Do hajzlu. Policajti. No tak, co teď? Zbavíme se jich. Jeď co nejrychlejš a setřes je. To zní dobře. Teď jsou nasraný jenom trochu. Už bych je nedráždil. Jsou někde v North Parku. Pokračujte v hledání, však on se objeví. Je pryč. Vraťte se k hlídkování. Tak dobrý. Vrátíme se a zajdeme za šéfem. Já myslel, že má Salieri policajty podmáznutý. Jo, pár pochůzkářů. Ale Morello má v kapse náčelníka. Tak jaký to byl pocit? Dobrý? Co byl jaký pocit? Sejmout toho chlapa. Ukrást Dinovi káru. Dobrý pocit? Jo, vlastně asi jo. Poprvé je to vždycky nejlepší, Tome. Nic lepšího není. Tak jak se ti takovýhle život líbí? Co je ti potom? No, jenom se ptám. Já se vždycky rád dám. Pochybuju, že byste se samem každý den pálili autáky na parkovištích. Občas je frmol, občas je klídeček. Ty jsi služil zasvěcení, o jakým já ani nesnil. Nedostal jsi příležitost pomlátit Dinovi lidi a otočit mu káru? Ne, nejspíš jsem ukradl dost aut, aby si mě všimli. A když je zmáčkli cajti, věděl jsem, že nesmím zpívat. Pak jsem najednou postával na dvorku za barem a krafal s Vincenzem. Uběhlo 10 let a já jsem pořád tady. Akorát mám teď oblek. A vinný je starý dědek. Já vždycky myslel, že do rodiny se dostaneš jen skrze známosti. Bráchu, strejčka nebo... Ale jo, to taky. Třeba ti přijmou bratrance, nebo máš jako Karlo tatíka, co se zná roky s Donem. To třeba znamená, že máš na začátku větší důvěru. Ale jinak nás spousta chlapů přišla prostě z ulice. Myslím, že tě předvedu k šéfovi a dáme si pár kapek. Žádný plány nemám.
To víš, že nemáš. Plán je totiž takovej, že do vinného nalijeme tolik chlastu, že ho Luigi zase vyvalí ze dveří. To mi vyhovuje. To víš, že jo. Co je s tím autem, co jsem vám dal? Zbavili jsme se ho. Proč? Byla to kraxna. Tohle je lepší. Lepší auto, ale s rozbitým oknem? Čerstvý vzduch ještě nikoho nezabil. Takže se tě pořád drží, jo? Jo, už je to tak. Zdravím, šéfe. Je to hotový. Nějaké problémy? Nic, co bychom nezvládli, pane Salieri. Výborně, výborně, posaďte se. Viděli jste Morela? Ne, ale určitě bude nasranej, až mu jeho hoši řeknou, co se stalo. Teď bude celý týdny nepříčetnej. Víte, to je rozdíl mezi mnou a Morelem. Já jsem obchodník. Všechno mám tady. Rozhoduju podle toho, co je dobré pro biznis a moje chlapce. Ale Morello je horká hlava. A všechen ten vztek jenom vyžírá mozek. Když se rozčílí, je z něj hlupák. Ničeho takového se u Toma nemusíte obávat. Celý to zmáknul jako nic, šéfe. To rád slyším. Mám tady rostoucí biznis. Hodil by se nám někdo na pomoc kolem baru. Občas pochůzky a zajišťování včasných splátek. Troufneš si? To by pro mě byla čest, pane. Výborně. Výborně. Pauli a Sam se už za tebe zaručili. Ale pochop, řídíme se tu určitými pravidly, takže dobře poslouchej. Za prvé, žádné klení v mém baru. Máme miliony slov. A jestli se někdo potřebuje uchylovat ke kurva sem a kurva tam, tak je to nevzdělanec. Za druhé, neobchodujeme s narkotiky. Nechci vidět žádné sfetované trosky, ať si svoje lidi tráví Morello, když chce. A nakonec, nezaplétej se s policií. Uplacených máme jenom pár. A jestli zajdeš příliš daleko, ostatní po tobě půjdou. Rozumíme si? Ano, pane Salieri. Pak je tu ještě poslední věc, Tome. Pauliho ani sama si nedržím, protože jsou silní. Jistě bych našel spoustu drsnějších chlapů. Tady Franka si nevydržuju proto, jak je chytrý. I když s čísly dokáže doslova kouzlit. Všichni v téhle místnosti nepostrádají jedinou vlastnost, na které mi záleží. Jedinou
na které by mělo záležet nám všem. Víš, jaká to je, Tome? Jsou věrní. Přesně tak. Když vůči mně budeš čestný, budeš žít na vysoké noze. Ale jestli mou důvěru zklameš, tak... Done Salieri, toho se z mojí strany nemusíte bát. Inu dobrá. Vítej do rodiny. Výborně. Nějak mi vyhládlo. Luigi, najíme se. Vítej. Náš barman Luigi není zrovna extra kuchař. Ale jeho dcera Sára, Maron.